Tady jsem si u dalšího vydání u dalšího pelotu na Five Nights at Freddy's Bloodshed. Kusy? Ahoj. Já si děkuju. Takže já tam nevím. Co jsem chtěl ještě říct je, že máme rád Five Nights at Freddy's. Let's get you a fight. Je to hraje skvělá. Já jsem si už to hrál kupte, nebo máte nebo nebo. Tady ten chrapa chat. Here I come! Co se mi zase neděje. Tak už je otevří. Dobře. Někdy jsou ty a ty ne, někdy ne. Taky. Ahoj! I kluci řekneš ahoj. Jo, to je taková jako kluska. Co to říct, taková kluska. Podělá. To vyjde, že to jsem dověl, že je to na půl. Ty dvě kusky. Ty už je. Jsou už jen zvyklo. Here I come! Jo, když jí tu dva. To je zvedlý kráky, já jsem stíhal. Víte, že týká mě kuksu. To pak skal. Here I come! Ty dveře. Nevím, či tohle dělali. Jste Unreal Engine asi. Těch balonků. Ty balonky jsou více jaznější. To je švěr, to je nějaký takový kabli, že vidíš na sedmi. Co když by se nevolí? Až tady to skončí, dokonce se nejde Freddy, jo. Takže Freddy má... Tu už někdo hrá, tady je to Freddy. No, a je to... Já nevíš, že dokonce nařu. Nějaký to YouTube, tady ten. Tady papet. Takže se nejde, já se taky na to dívám. Ale já to nějaká, ale ty... Bylo YouTube, musím už zaplnit, ale když jsem se hádil. No to taky jak říká svojí. Po tři a jedno. No, teď. Fufa, a dobrý. Kde nás se vydělá? 5, 4, 3, 2, 1. To... Ne? Ne, čím to bylo? Now would be a good... Now would be a good time to hold your breath.
now all that fear there is in helping I do this. I play something special just for you. Takže to je taky men, protože tady to tady hraje, tady gaming, kůže gaming a gaming. Co je to za ží? To tady je být takový kuchyň, která ještě je tohle. To je Wolfgang Vargas, já se těšíme, že se ještě tady dělat. Čekám na update, ještě to bylo. Zeleň by mohl být dobrý, že by byl jako více místností. Že by bylo jen map, než je u něj dotáhle. Což je úplně se jí se na mapa, ale to potřebuji já, to je to. Že by tady bylo více map, že by tady byly všechny items, že dostavka, že by tady byly to je bolný, to je video, nebo Spinkta, to je Spinkta, no to bude být bolný. Je ta místnost, která je nevyužitá. A je to, jak tady bolný je, že jo, je to máš. Tak by se není třeba i kamene. To je Foxy Hall, nebo je to Manga, co to je Manga. Ne, tohle je Fox, tohle je Bedy Bonnie a Chica, že jo, Foxy. Já, Bonnie, Chica a Freddy, že jo, tam to je Foxy, jo. Hej, Foxy, máš to, ty dveře je zničený. Tak, to je celá Bonnie. Tady velmi nějaký přístupné. Jak to je jako tady. Tady je bolo. Máme zase kasový, chvíle. Že Freddy je někde tady. Tak, je Freddy. Greetings. No. Yes. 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 Greetings. To thanks, takže děkuji. Thanks. Ale to se používá, kdy to thanks. Když jdu na pětce. No dáčíku tohleto. A thanks je díky. Ty se nejde u Fedy, jo? Co ten člověk je než u Foxy, jo? Všichni se z toho. Tak už to můžu. Ale bylo dobrý, jo? Jsem se... Uvidíme se, že je zatím. Čus. Tomorrow is...